já vítám do dnešního podcastu Fujifilm Xtalk Tomáše Hlívu. Ahoj Tome. Ahoj Davide. My se známe vlastně už nějakou dobu skrz to, že ty jsi někdy si oslovil právě s časopisem Foto, který vydáváš. A pro mě vlastně jako je spoustu věcí, na které bych se chtěl zeptat. A když jsme se mluvili ještě, nebo když jsme se bavili před chvilkou o tom, že hm, jak se dostal k foce, tak si zmiňoval, že si začínal s prací vlastně pro minutu. Můžeš trošku popsat jenom ten začátek, jak to vypadalo? Jo, tak to asi není moc zábavný pro, Je pro posluchače, ale ta moje cesta byla trošku opačná. Ne, nezačal jsem fotit, ale začal jsem nejdřív jezdit jako promotér. Když to slovo tady zmínil, tak mě to právě napadlo to otevřít tady tu, tady ten start mé, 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 dráhy spojené s fotografií. Tak to jsem jezdil prostě s kufříkem, jak podobní prodejce, ten jsem měl plný foťáku minuta neslušné existující značky a jezdil jsem po republice, fotoškoda Škoda, vždycky jsem někam dojel, zaparkoval, tam jsem celý den povídal lidem o, o tom, který foťák má kolik megapixelů. Ale oni dělali fotky. i jako tisk hodně, ne? Minulta, tiskárny a podobně. Minulta nejdřív dělala jenom fotoaparáty, vlastně první firma, která vlastně udělala autofokus, pokud se nepletu a... Aha ta fůze potom s těma tiskánama proběhla až v rámci toho jejich života s konikou Milotou, což bylo pár let a pak už to vlastně koupil ten systém celé, Sony a, a Konika Minolta tu svou divizi jako fotografickou taky jako mm -hmm. zavřela. A to je vlastně něco, přes co ty ses dostal k tisku? Uh, to je něco, přes co jsem se dostal k otci, buď uh, protože jsem jako měl v ruce digitální foták, tehdy, to samozřejmě bylo úplně kouzelná věc. Mm -hmm. Bavíme se o nějakých 20 let, před 20 lety, ještě mm -hmm. to tak jako počítám zhruba v hlavě. No a ta, ta práce ta práce pak skončila s tím, jak, jak ta minuta konika minuta, to vlastně zavřeli ten krám. A já jsem tehdy asi někde odpověděl na inzerát, že hledají redaktora, do internetového magazínu DigiArena. Mm -hmm. To jsem zaregistroval no, i články jo, jo. Což samozřejmě zpětně, když na to koukám, tak byla dost tvrdá práce, protože tam tam se moc kreativa ne, nepočítala, tam se počítal počet znaků. Čím mm -hmm. víc ten článek znaků měl, tím si víc člověk vydělal. Takže nicméně přes tu DigiArenu pravěkou, nevím, jestli ten web ještě existuje. Jsem se dostal do tehdy Digifota Aha. na nějaký půlvazek, což byl jeden z časopisů portfolia vydavatelství Computer Press mhm. a tím měli, v, tím měli v portfoliu celou řadu magazínů a jedním z nich byl právě to Digifoto, což zase je nějaká doba, nevím, 15 let, mhm. a je to zlatá éra digitální fotografie. Všichni si kupovali tyhle časopisy, všichni si kupovali yes. nový fotáky, nikdo neměl samozřejmě fotáky v mobilu, mm -hmm. takže firmy inzerovaly 100 jako ročně tady v těchto platformách. Takže to jsem jakoby zažil zažil vlastně, byla to moje první zkušenost s vydáváním magazínů, kde jsem působil jako redaktor. Mm -hmm. Uh, tak z toho tak nějak jako jsem čerpal při těch začátcích uh, toho časopisu FOTA, no, že jsem jako nakoukl do toho workflow, že teda se ten článek musí dát dohromady, že se musí vysázet, že se musí nějak vytisknout, že někdo dělá inzerci. Uh, Teď když na to koukám z toho našeho pohledu, těch pankáčů dvou, co si dělají na kolení FOTO mm -hmm. uh, s tím zázemím, který si to foto to mělo, tak to samozřejmě byl neuvěřitelný rozdíl, že tam Jasně. prostě nás bylo jako pět, šest, na všechno byl nějaký člověk, na všechno byly mm. peníze. Takže to fakt byla zlatá éra digitální fotografie. No. no, a jak proběh, jakoby vlastně ten přesun k, k vydávání časopisů? Foto. Foto. No, jednoduše, tak ta situace potom se změnila, ten trh se nasytil, takže ty, ty, ty foťáky už se přestaly <laughs> tak dobře prodávat firmy tím pádem měly mít peněz na, na, to, aby inzerovali a tím pádem časopis neměl peníze. Takže zbylo pár časopisů, nevím, tehdy v tom portfoliu, komputer a podobné věci, tak to furt nějak vrčelo. No ale to Digifoto se to vydavatelství rozhodlo zavřít. A chvilku to bylo ještě pod Mladou frontou AS a, vydavatelstvím a to se pak rozhodlo to zavřít, takže my jsme najednou dostali jsme nějaký odstupný a, a byli, jsme, byli jsme bez jobu, no a v té době pak s nějakýma lidmi právě z vydavatelství jsme se bavili o tom, že bychom to mohli nastartovat jako sami na sebe. Úplně tak sami na sebe to nebylo, protože mě oslovil tehdy vydavatel, pan Josef Nojel, tehdy se to jmenovalo Spring Winter, nevím, jestli to ještě funguje, ale měl představu magazínu, jak zněl podtitul Časopis pro všechny fotografii, tisklo se to v nákladu 10 tisíc kusů, mělo se to vydávat každý měsíc. Mělo to, mělo to nastartovat jako znovu jako nějaký ten jako širší zájem. Jako mělo to vydělávat. Jo, mělo to vydělávat peníze. No a já jsem se nějak podívu už jako tak nějak sám jako dostal do, do takového mindsetu, že něco takového jako dělat nechci. Že naopak tím, že jsem jsme přeskočili ještě jednu věc vlastně, že m, už jako o, na té pozici toho redaktora v Digifotu jsem začal studovat a, na ITF -ku v Opavě, mm -hmm. a, což byl jako zásadní pro mě impuls, ať, ať můžu zpětně na tu školu koukat jakkoliv už v rámci nějakých svých dalších zkušeností po tom foboru tak pro mě to byl jakoby zásadní jako bod v tom profesním životě. Bez týhle zkušenosti vlastně, bych si na to nikdy netroufil, na ten magazín. Mm -hmm neměl bych ty kontakty, neměl bych kolem sebe ty lidi, kamarády, kteří, kteří jako do toho šli. Takže uh, se teď jsem trošku uh, přeskočil. No, jenom bavili jsme se, jak se k tomu dostal. Jo, tomu fotom, jo já jsem mě. skočil k té škole, ale chtěl, chtěl jsem doříct myšlenku s tím, s tím digifotem. Jo, a nebo s tím fotem, takže, takže jsem měl jakoby už uh, v hlavě, že chci dělat uh, uh, věc, která bude víc, dejme tomu jako, nechci říct artová nebo umělecká, mm -hmm. ale rozhodně nebude prostě komerční. No, takže, když vemu, že za tu 12 letou existenci časopisu FOTO, ten, ten magazín pod tím původním vydavatelem jako dlouho nevěděl, jaký typ lidí chce oslovit. Byl to takový mm -hmm. Jekyll Hyde, vydavatel chtěl komerční věc, která bude vydělávat, aby vydavatel mohl, nevím, kam jezdit na dovolenou, mm -hmm. A já jsem chtěl dělat uh, grantovou prostě uh, bibliofilii, která bude hezky, vypadat, bude hezky vonět, uh, budou tam, nebudou tam reklamy a podobně, takže mm -hmm. tady ten začátek jako byl byl drsnej. No. Prostě nekonečný dohady o tom, jak by měl ten magazín vypadat mm -hmm. a, a z toho pramenil samozřejmě jako xkrát uh, rozhodovat se, jestli v tom dál pokračovat nebo mm -hmm. to zabalit. Já si pamatuju právě na začátku, když jsem zaregistroval časopis Foto, což fakt mohl být třeba rok 2012, nebo možná trošku pozdějiš. Nejsem si jistý teď, když jste začali vydávat. Jo, myslím, že to je těch dvanáct. Těch no. No. Takže jsem vlastně byl jako rozpačitej z té identity. Hmm. Že jsem nevěděl, jestli to je jako komerční nebo umělecký, a že to rozhodně vnímám, že se to postupně vyprofilovalo jako v tu uměleckou věc, takže asi tam je vidět. Jo, to je to naprosto správně. Já si myslím, že ten, ta vnitřní energie, ty věci, ať, ať by ten časopis třeba mohl vypadat jakkoliv, tak to, hmm. že ti lidi, co to dělali, se nedokázali jako domluvit a nebylo tam to flow, Jasně. ty jednoty, tak jak dneska, když vidíš ty projekty, jak vznikají prostě z toho nadšení a, a z té lásky a z toho všeho, prostě, hmm. tak tady to prostě nebylo. no, Tohle bylo jako od začátku tvrdý boj. No. Hele, a to je tím pádem teď jako grantová záležitost? Teďka je to tak, že ano, máme nějakou kontinuitu grantovou, znamená žádáme, ano, posledních pět let žádáme o grant. Samozřejmě jsme schopni si s prodejem díky našim předplatitelům část věcí hradit, ale tím, že jsme vlastně udělali ten redesign před čtyřma rokama, mm -hmm. nebo to už je možná taky víc, a, a šli jsme vlastně úplně naopak, že zatímco ostatní vydavatelství zavírali magazíny nebo naopak skrouhali obrazové přílohy, kvalitu papíru, mm -hmm. kvalitu tisku, tak Jasně. my jsme, my jsme tak trošku bláznovsky to naopak jako pušli na větší rozsah, lepší, větší mm -hmm. gramáž a, <laughs> tady ty věci. Takže jo, no. A vyplatilo se, myslíš, tady ten krok? No, ta fotka vždycky vždy byla spojená s papírem, takže já si myslím, že pokud má existovat uh, ta platforma tištěná, jo. tak uh, tam nemůže být prostě žádná jako slevaná na, na té yes. kvalitě, naopak to musí být právě. Mm -hmm. uh, proto tam třeba se snažíme zařadit i jiný typy papíru uh, v rámci no. toho, co tiskneme zrovna a, a podobně. No. Jo, že i se to jako tomu fotografickému materiálu. Snažíme se, no. Mm. Takže, takže ta, ta doba vlastně tomu nepřála a my jsme se rozhodli, že to zkusíme, ale těžko říct, jestli to teďka se dá hodnotit, jestli to bylo mm. správné rozhodnutí. Z mýho pohledu ten magazín teďka vypadá tak, jak jsem vždycky chtěl a, a tím, že vlastně ještě jsme tam zapomněli zmínit ten jeden jako v té lince časový jako bod a to, že ten bývalý vydavatel to a Rozhodl, že to přestane vydávat. A, takže my jsme vlastně začínali na zelené louce mm -hmm. s předplatiteli, kteří uh, poslali peníze tomu bývalému vydavateli. A, takže my jsme vlastně začali takhle v mínusu tisknout a dodávat ty magazíny těm lidem, kteří nám nepostali to předplatné. Takže to byla taková sranda z začátku. No a ten kolega, který jako do toho se mnou šel, to je zároveň uh, grafik, uh -huh. autor grafické podoby toho magazínu Richard Procházka, který v té době vlastně zafungoval takový krizový manažer a když já už jsem byl úplně jako vyřízený, a říkal jsem si, že tak teď už fakt teda budu muset nevím co, začít fotit uh, nebo chodit do práce uh -huh. <laughs> do továrny, tak uh, tak to takhle zachránil. No, a takže teď to funguje jako pod uh, hlavičkou spolek Přátel časopisu FOTO mm -hmm. a vlastně žádáme každý rok o grant. A jak jsem říkal, na no, něco jsme schopni si vydělat sami no. a něco, na něco dostáváme peníze od státu. Mm -hmm. Hele a, a ty jsi ještě studoval na ITF, kde máš magistra mm -hmm. a, a tam se zvinoval. Mm, já vím, že jako vznikly soubory, jeden z nich se jmenuje Bezprostřední zprostředkování. A to je to samé, co je Daily Surreal? Nebo... Jo, ten, ten název, tam to vznikalo jako bakalářka, myslím, takže mm -hmm. tam, tam jo, je ten... to je jako ohraničený tím titulem Bezprostřední zprostředkování. A vím, že potom, jak jsem přešel na to magisterský, tak potom vlastně <coughs> jsem tomu jako změnil ten název a vlastně to Daily Surreal už, už bylo mm -hmm. jakoby v tom, v tom páťáku, no. U šestíku, že jo. <laughs> No, ale uh, vlastně si jako, nebo respektive já jsem to tak pochopil, že ta fotka byla spíš um, jako vedlejší důsledek té tvojí publikační činnosti, protože se v tom prostoru jako orientoval. Um, Jo, jak já se nikdy, nikdy jsem o sobě nikdy netvrdil, že jsem fotograf. Jo. No, nevím, jestli mě bude poslouchat a Vláďa Birgus, tak řekne, mě dá, <laughs> mě dá, za vyučenou, že jsem vystudoval IT, a říkám, že nejsem fotograf, ale nikdy jsem se za něho nepovažoval, protože jsem nikdy cíleně nějak jako netvořil. Nebudoval jsem si ani žádný profesní portfolio, já vlastně tím živil. A ten časopis mě vlastně jako zažral celý. No. Mm -hmm. No, a mně přišlo ještě zajímavé, že ty. Jsi, um, uh, vlastně ten okolo toho časopisu Foto se to jmenuje uh, Spolek přátel časopisu Foto. Já jsem ještě včera byl na křtu časopisu uh, a vlastně jsem, už to byl teda druhý křest, kde jsem byl, a uh, zároveň vím, že ty máš ještě, uh, jak bych to řekl, kavárnu asi servis na kola v Brně. <laughs> servis na kola to není. A jako místo, spíš řeknu to jinak, místo, kde se setkávají fanoušci jako cyklistiky. A že vlastně z mýho pohledu tohle z toho, jako ta spolupráce s lidma a to skupování je něco, co nevím, jestli tě to baví, ale něco, co děláš. A... Jo, tak uh, ta příměra tam asi teďka je vhodná uh, s, tím, s tím Brnem a s tím s tím servisem, jak ty říkáš. On ten prostor vznikl tak, že já jsem chtěl mít nějaké místo, kde budu chodit pracovat a nechtěl mm -hmm. jsem chodit do nějakého open spaceu, tak jsem si vyhlídl na, na ulici Peliková pod Špilberkem, což je nádherná ulice mm -hmm. brněnská ve středu města. Takový mikrospace, to nemá snad ani 10 metrů čtvrdečních, to je spíš mm -hmm. takový vidění okínko a, a tam jsem se rozhodl, že teda budu, budu co dělat. To znamená, otevřu si tam počítač a budu komunikovat s autorama a podobně. No a u toho ještě tak nějak jsem se začal zajímat o kafe, takže tam už od začátku byl vlastně kávovar a podobně. No a, a jak říkáš ten servis, tak nějakým způsobem jsem se dostal k cyklistice už jako teenager a to mě jako zůstalo. No. Takže taková láska k tomu, k tomu kolu tam zatím určitě je. No ale ten, ta moje původní víze, že budu tam v klidu pracovat, se nenaplnila, protože tam, tam jsou ty výlohy a lidi vidí, jak tam sedíš ve tak za tebou jdou. Takže tam začali chodit lidi a začali tam chodit čím dál víc a víc. No až vlastně se stalo to, že je taková skvělá komunita lidí právě, mhm mimo tu mou bublinu, dejme tomu, té fotografie a té vydavatelské činnosti. A jak se to jmenuje? Jmenuje se to Asphalt Cycling Lab. Jo. Máme to tam napsané na baráku. Vždycky, že jdou policajti kolem a, a, a chtějí nás vyhnat po desáté z lavičky, tak tam tak přibrzdí začnou louskat ten název a když dojdou na konci, tak zmateně odejdou. <laughs> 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 Nikdy tam na nás, no, musím zaklepat, Někdo, nikdo nedolítl a to už se tam událo pár večírku. Takže mě to začalo hrozně bavit v tom smyslu, že jsem potkal lidi uh -huh. úplně jako z jiných sfér. Doktor, uh -huh. kamionák, uh -huh. zdravím Karle. Uh -huh. Prostě uh -huh. uh, úžasný, úžasní lidi a tak to mě tam jakoby pořád táhne, protože už v Brně nežiju. Uh -huh. Takže vždycky jednou za týden se tam tak hodně socializovat. A zároveň je tam samozřejmě i ten přesah uh, uh, do těch věcí, co dělám kolem, kolem časáku, takže uh -huh. uh, pořád tam jako chodí fotografové, architekti, designéři, kreativní lidi, takže jako už dávno to není postavený, takže bych tam dělal kávu a, a na ten nájem tam to skládal z kapučín, nezvíc. ale mám to spíš teďka takovou jako vlastně jako redakci, uh -huh. když to tak jako nazvu. A živíte to nebo? Uh, no, u mě to je problém, že uh, já to nikdy nemám moc dobře spočítaný, si uh -huh. myslím, nebo uh -huh. ani jsem to nikdy nepočítal. Kolik jsem si třeba viděl práci na časopise Foto, nebo kolik jsem si viděl tím, že jsem otevřel kavárnu, showroom. Takže já to nevím, mm -hmm. ale myslím si, že to tak nějak jako žije, funguje, jo. Uh, že, že, to, že to snad doufám neprodělává. Ne, ne mm -hmm. hm. No mě, uh, já vlastně jako když třeba uh, se podívám na tvůj Instagram, uh, tak já chápu, že časopis foto vlastně hmm, jako by tvoje zaměření, ale z čeho vždycky cítím, že jako je takový osobní nadšení vyloženě ta cyklistika. A nevím, jestli to tak je, nebo jestli to je moje, jakoby, to neznamená, že si nemyslím, že bys jako nebyl nadšený pro fotku, hmm. ale nějak to je možná jenom moje interpretace, jo, zkreslená, že uh, Takovou jiskru, jako cítím, k té cyklistice. Mm -hmm. Tak je, mě zajímá, jestli to tak je, nebo jestli si to nějak. Tak je to spíš takový nějaký únik přece jenom, když člověk dělá uh, 20 let tu stejnou práci a, a tam je jakoby hrozně těžké jako, nějak uh, sám pro sebe si vydolovat z toho, co děláš, tu zpětnou vazbu. Prostě no, je to, to hrozně těžké, když otevřeš ten počítač, vlastně se. Potkáváme zřídka na těch křtech a podobně, jak je to všechno vlastně externí spolupráce, to znamená nějaké e-maily, telefony. Takže možná jako by ta, ta absence nějaké té komunity nebo prostě hledání. Je to ten, když je člověk prostě venku s těma lidma, tak je to, je to najednou prostě něco trochu jiného. Ale když zmiňujeme to slovo komunita, tak to vlastně cítím jako i podobně i u toho, i toho magazínu, vlastně nám se teďka daří. Držet ten koncept, že každý ten křest čísla probíhá jinde. Mm -hmm. Takže jsme byli teďka v poslední době v Brněnském kreativním centru KUMST, byli jsme v rezidenci kaparál tam hned vedle, v teleportu Tomáše mm -hmm. Jiráčka a Štěpánky Stein. Takže byli jsme na Moravské právě u v Repete Cycles. Mm -hmm. A vždycky se snažíme pozvat nějakého jiného hosta představit nějakou jinou prostě komunitu, skupinu. Jo. Že si Myslím, že jenom vydávat ten magazín nestačí, že tam je právě ten prostor. Do budoucna samozřejmě bych hrozně chtěl mm -hmm. to, to posunout právě tímto směrem. A, ať už v Praze, v Hlavě, by v Brně mít nějaký spot, kde by se daly dělat, dělat besedy, Aha. A kde by se mohla dělat výstava. Takže pokud někdo posloucháte a víte o něčem takovým a chtěli byste se s námi spojit, tak. A to myslíš pro časopis foto nebo foto. Jo. A jako něco, co je třeba pravidelně jako nebo co je dlouhodobě jako otevřený, nebo něco co příležitostně spíš jako. Může to být uh, otevřený dlouhodobě s tím, že tam třeba bude ještě další subjekt nějaký, mm -hmm. že tam být třeba nevím, nějaký fotograf tam ještě uh, nějaký ateliér. Mm -hmm. Ale myslím si, že na, ten, na to. Uh, ten prostor je, myslím teďka slovo prostor jako s v, ohledem v, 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 na, na tu základnu mm -hmm. těch lidí, vlastně fanouškovskou základnu, kteří ten časopis sledují, podporují, že vlastně za celou dobu té existence toho magazínu, ať už jsme třeba chvilku nevydávali, nebo vydávali občasně, tak vlastně nikdo nenapsal, že jste se zbláznili, vraťte mě prachy, Jasně. <gulý> kde mám současák, spíš no. to byly jako maily typu Dlouho jste nevěřit, co se děje, doufám, že to nějak je. jako zvládnete, takže to je jako hrozně příjemný. Mm -hmm. uh, ty křty vlastně teďka dva roky COVID, tak to neprobíhalo, to bylo vlastně mm -hmm. těžší. Výkon z té bubliny toho, té práce, mm. která je vlastně taková, jasně, že je zajímavá, ale, ale pokud tam není ten kontakt, tak uh, to víš sám, mm -hmm. když byl v tom Japonsku, nemluvil s lidma, no. <laughs> co, co, co to s tebou udělalo. Takže takže tímhle směrem bych ten časopis rozhodně chtěl posunovat. Povedla se nám teďka úžasná věc právě ve spolupráci s tím brdnenským kumstem, mm -hmm. kteří tam na tom mají úplně úžasný prostor. E, udělat fotofér, udělat tam vlastně měsíce fotografie, kde byly besedy, mm -hmm. Roman Franz tam byl, a kiva. A, a pak právě i na ten dvoudenní fotofér přijela celá řada vlastně malých vydavatelů, fotografů. A, takže a ta zpětná vazba byla úplně úžasná. Mm. Takže jednak jsou tam ti lidi, co přijdou řeknou časák to a to, což je hrozně příjemný. A, a pak samozřejmě další kontakty a, a mm. cítím, jakože že ten materiál to magazínu vzniká víc Kontaktu s prostě. Víc jakoby přirozeně, když se s těma lidmi potkám. než Když někomu napíšu na stáči, uh, jestli, jestli by měl zájem jako otisknout mm. ty fotky. No. Jasně. Ale jako děje se to a Instagram právě uh, je skvělý nástroj vlastně. Mm -hmm. Nebo zůstal takovým jediným nástrojem hlavním. Myslím si, že spousta těch fotografů už ani ten svůj web nějak jako neřeší. Mm -hmm. a, no, a, a fakt, to myslím, a pokud to dělají aspoň trošku nějak koncepčně, tu, ten face toho Instagramu, tak se tam vždycky člověk krásně prostě zorientuje, podívá jo. a, a je mu tak nějak jako jasný. No. Hm. Hele a ten prostor Hmm. Já mám něco nějakou jako v hlavě představu nebo něco jako je, tak by mě zajímalo, jestli to znamená, že třeba když vidíš číslo, tak tam chceš udělat jako křest, plus třeba, já nevím, jednou do měsíce, dvakrát do měsíce nějakou akci. Jestli si Určitě. to představu správně jo, jo, takhle, jo, jo. Nebo... Vlastně rozvinout ten, ten formát těch křtů s těma lidma, co se nějakým způsobem no. podílí na magazínu, to znamená, uh, prostě, když prostě, to máš pospěch, článek o... Uh, Malíř Sportu, Karel Nový, mm -hmm. tam představil tu knížku. Jasně. Takže v tomhle režimu si myslím, že jako časopis vychází jednou za čtyři měsíce. Máme tam 6, sedm, osm autorů, mm -hmm. a takže vždycky jakoby se dá posunout ta no. věc z toho papíru jakoby směrem, směrem ven. Mm -hmm. a, a ta moje zkušenost je taková, že. Uh, aniž bychom to nějak tlačili, je propagovali, což je samozřejmě naše uh, slabší stránka, to promo, to my moc neumíme, nebo já na to nemám možná už uh, sílu, v momentě, kdy ten magazín do, dotlačíme do tiskárny, uh, tak ta zkušenost je taková, že ti lidi jako přijdou. Takže to mě tak motivuje k tomu nějaký takový prostor vytvořit. Ale myslím si, že tady v Praze vlastně takhle funguje fotograf na té školské, že tam mají nějaké nějaký místo. Nevím, jak moc je to jako otevřená věc veřejnosti, nakolik je to věc svázaná s tím, s tím fotografem jako takovým, ale, ale něco takového si myslím, že ten prostor tady je, tak jako je tady prostor pro časopis fotograf a časopis foto, který je o dost, o dost jiný mm -hmm. tím, že prezentuje a tomu říkám živá fotka dokumentární reportáž, takže... To vnímáš, jo, takhle, že časopis foto je zaměřený jako na takovýhle typ fotografie. Snažím se ho otevřít jakoby, lidem, kteří nejsou nutně fotografové, nejsou, mm -hmm. nechodí na vysokou školu s oborem fotografie. Jo, to, ten časopis fotografie je jako mnohem víc stažený k té akademické tím, že když tam dáš prostě uh, prostor fotografovi, dokumentaristovi, mm -hmm. reportérovi, který dokumentuje nějaký téma, tak o tom tématu si přečteš a nemusíš být vůbec fotografie. Jasně, jo, takhle. Takže uh, to je i to je taková jako moje vize, nebo to je to, když se mě někdo zeptá, proč by ten magazín měl vycházet, mm -hmm. když všechno je jako online a, a podobně. Jo. Tak uh, mě tady právě chybí zvlášť jakoby u nás ta obrazová stránka, která doprovází ten, ten text a na kterou není v těch, v těch magazínech tady u nás prostor a, a peníze, takže hrozně rád dávám jako prostor dokumentární fotce, protože vím, že, že si to publikum, jednak, že si zaslouží to téma Jasně. a, a že, že si to publikum najde. No. Takže, takže to foto by mělo být víc takový jako rozevřený jako i mimo mimo ten obor. Jo. Já myslím, že, nebo co jsem se bavil s uh, marketou k mm -hmm. uh, tak ona říkala, že vlastně, uh, já jsem to i vypozoroval, že oni na tom taky vlastně pracují, aby se trošku jako otevřeli, protože oni jsou hodně vlastně, ty texty jsou jako, uh, mně přijde intelektuálně náročnější, um, ale myslím si, že. Jako vnímám to, že prostě ty dvě věci můžou fungovat společně a navzájem se mm -hmm. třeba doplňovat v rámci té scény. A co mě ale ještě zajímá, je jestli, já jsem někde narazil na to, že tvůj jako ne, nenaplněný fotografický sen mm -hmm. je dokumentace zpracování mm -hmm. závodu Kejry. Mm -hmm. A jestli to ještě platí, a jestli z to teda jako třeba viděl, jestli jsi byl v Japonsku, mm -hmm. to mě zajímá, jako proč to tak je. Jo, jo. Tak je tam zase to pojítko s tou cyklistikou, Já nevím, hmm. proč nějaký nějakým způsobem fascinuje, všechno kolem vizualita, všechno, co je spojené s designem, kol, nějak to prostě, nevím, jestli jsem to komunistický dítě, který prostě celý to svý dětství na to, na to koukalo, jenom a tak jestli si to trošku kompenzuju, tím, že, že jsem nikdy neměl to kolo, který jsem chtěl. Aha. <laughs> no a to vzniklo tak, že v Japonsku jsem nebyl, hrozně bych chtěl jít do Japonska. Všechno, co je spojené s nějakým japonským vizuálem, designem, kulturou, mě fascinuje, architekturou. Teďka právě třeba máme číslo, který jsme dokončili, který věnujeme právě městu architektuře. Máme tam fotografa Jana Vranovského, který tam vlastně studoval architekturu, nevím, jestli Aha, znáš. Znám ho, no. Jako zapomněl to, jsem jméno, ale vím, protože znám fotky, že tam bydlel a fotil. Takže jsem se teďka probíral a neposlal nám nějak před výběru nějakých 100 fotek a, a to jsem měl fakt chuť jako sednout na to letadlo a odletět do toho Tokia, protože a, mě a, to brzně přitahuje tady ten, tady ten jejich způsob vidění hmm. světa. Nevím, jak je to pak samozřejmě něco jiného v té zemi třeba žít nebo hmm. se tam nějak socializovat, ale jako, no. jako tomu divákovi, fanouškovi, to přijde hrozně zajímavý. No a, a k tomu Keirinu jsem se dostal tak, že v Brně, no Brno je spojený, co týče cyklistiky, s drahovou cyklistikou historicky, hmm. Což je zase jako věc spohodně spojená právě s tím vizuálem toho brněnského velodromu mm -hmm. a, a s brněnskou duklou týmu, kde je Tomáš Bábek, jeden z našich nejúspěšnějších závodních dráhařů. No a, a on vlastně jako jeden z mála Evropanů se jako by do toho Japonska, do toho jejich Keirinu, který je uzavřený, ten svět, sám pro sebe a ti Japonci si vždycky vyberou takhle pár lidí, aby to nějak, nějak jako vyšperkovali. Jasně. A ten absolutní fetiš v, ve stylu, na jakým kole můžeš jet, jak máš být oblečený. Jako fakt, no a s tím Tomem bábkem jsme se zkamarádili. Já jsem právě zorganizoval nějaký besedy, protože to vyprávění o tom Keirinu, a o tom světě, je hrozně zajímavý, dovedu si představit, že ti Japonci jsou skupní, každý tady takovýto odvětví prostě takhle pušnout někam do to, to smyslu. Takže tam Tomáš Bábek se tam musel naučit prostě, nebo naučit, musel tam předvést, že umí rozebrat celý to kolo do posledního šroubku a zase sloužit za nějaký čas, kdy tam stojí lidi, kteří jsou zase nějak speciálně v oblečení na to, mají, mají stopky, měří ti to a podobně. No a ten Keirin je hrozně zajímavý v tom, že jako je uzavřený. Normálně se tam nedostaneš. Mm -hmm. Absolutně. Je to sport, který je spojený s gamblingem vlastně. Sází se tam to. Tam hodně peněz. V tom se točí. Jakože je to nějaký, já nevím, třetí nej, nej způsob, jak, kde se točí peníze jako v japonsku sportu. A a ti závodníci jsou o, před tím závodem zavřením si odezvat telefon, aby nemohli obviněvat prostě sáskaře a podobně. No. Je to fakt jako zajímavý svět. <coughs> Ty ano. jo no. Tak já jsem to teď to trošku chápu, že když si říkal, že bys to chtěl fotit, že to není jakoby jenom teda ten závod, ale vlastně asi i ta kultura kolem jasně, toho. Jasně, jasně. Já bych tam samozřejmě, já už teďka, když vidím fotku člověka na kole, tak já, já už... Odvracím zrak, jsem mm -hmm. toho fakt jako e, Takže tam samozřejmě těch věcí, které se dá fotit, jako, jako spousta, nemusí to být nutně jako ten, ten bicykl jo. a ty, ty šleny obličky, ve kterých tam jezdí a helmy. Ale bylo nějak předomluvené, že tam s tím Tomášem Bábkem odletím bohužel se pak zranil, takže k tomu nedošlo. Aha. Mezi tím Tomáš Bábek už skončil kariéru. Takže konkrétně, když se ptáš na ten Keirin, tak ten je mně asi už zavřený. A ta, ta příležitost odešla, nevadí samozřejmě vůbec. Ale do toho Japonska bych se hrozně nád podíval. S fotákem, myslím si, že až, až se nebudu moc tolik hýbat třeba na tom kole, že, že mě to pak tady na ty statičtější činnosti bude táhnout víc. Takže těším se na to, jak tam vyrazím s Fotákem, a, a hrozně se mi líbí i ty věci, a co tam potil ty vlastně. Děkuji. A je mi, no jako podle mě ještě teda projet Japonskou na kole musí být zážitek. I s foťákem třeba. To všude, no. Všude na kole. To snad, snad k tomu jak dojde. Jo. Ještě. No jo. takže uh, ještě jsem chtěl říct vlastně jednu věc, která je spojená s tím, uh, s tím, co, co by se dalo ještě uh, vymyslet ve, ve spojení cyklistiky a vydávání. A vůbec z toho zájmu, nebo když sleduju, jakoby ty, ty témata, které tady v Česku třeba mají prostor, nemají prostor, jaký tady vychází magazíny, mm -hmm. tak bych hrozně tady chtěl udělat vlastně takový mm, časopis, uh, říkám tomu zdra, zdravý lifestyle, kde by byly témata od uh, nějakého cestování přes design architekturu, uh, nějaký řemeslo. Takže bych chtěl rozjet uh, už máme dokonce s grafikem nachystaný vizuál. A, Aha. A, a, tak. a já jsem právě někdy zaregistroval, že jsi měl jako v plánu publikovat něco o cyklistice a chápu to dobře, že to takhle jako morofovalo do trošku... No o, vlastně ono to kolo můžeš vzít jako takový leitmotiv, který to všechno spojuje, jak říkáš, jo? Zajímavý by, by byl projet Japonsko na kole, tak, tak to by byl přesně jako ten typ toho materiálu, že ty bys uh -huh. sice prostě pro Japonsko na kole, ale ve finále ve čem bys tam psal? Jo. Tak nepsal bys tam o tom, co si to si zdal prostě na snídaní předtím a, a kolik jsou udělal kilometrů a, a jaký jsi na tep. Psal bys, co, co, uvidíš, kde si dáš dobrý kafe, koho potkáš zajímavého na té své cestě. Takže já už teďka to kolo jako vnímám fakt, jako, jak jsem řekl, ten, ten, ten motiv ke všem těm věcem, jako co mám rád. Já jsem, Pamat, jako pro mě takový hm, moment, kdy jsem se začal nad cyklistikou zamýšlet, bylo, když jsem byl u Jana Ságla doma. Mm -hmm. A on je hodně vášnivý cyklista. Mm -hmm. a, Vidíš, to jsem nevěděl. A, najezdil podle mě vlastně, jako jezdil Moravu na kole mm -hmm. a fotil krajinu tam. Um, a vím, že i Karel Kerlický, vydavatel Kantu, je vášnivý cyklista. Mm -hmm a <laughs> e, Vlastně oni spolu kamarádi hodně jezdí třeba na Malorku, mm. že, která je známá jako destinace cyklistická. Um, ještě jsem teď narazil na Kristofa Kinteru. Uh, byl, teď já nevím, jste Sporting Art, myslím, že se to jmenuje. První vyšel, číslo. První mm. číslo. On, se s tím kolem. No, a on o tom mluví, že to je jako. Mm, Ty No, neřekl bych srdeční záležitost, ale jakože... Jako du, duševní nezbytnost vlastně pro ně jezdit na kole. A já nějak a nad tím hodně vlastně přemýšlím, mm. co to kolo dělá, protože mm. jsem taky chvilku jako trénoval na triatlony a podobně. Mm -hmm. A hodně řeším u focení, jaký vliv má ta chůze mm -hmm. a že mám pocit, že se nám jako obecně společensky trošku přehřejvají mozky a mm -hmm. že to kolo krásně tu krev jako posune vlastně do nohou mm. a dochází k takovému jako uvolnění, který se mi v moc jako v jiných sportech nedostává. Mm. A, a že si myslím, že se fakt tím právě lidi, kteří jsou třeba i hodně kreativní, jako uzemňují. Mm. To je způsob, jak se usadit prostě trošku, um, aniž by si sničil kolena třeba, na rozdíl od běhu, který mm. je dlouhodobě podle mě hůř udržitelný. To jo, to kole je takový, že proto v, vlastně v tom období covidovým cyklistika zažila absolutní boom, že? Uh -huh. Najednou jsem začal potkávat lidi, který jsem v životě jako neviděl, uh -huh. že, by, že, by, sportovali a, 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 už to doma nebavilo, tak jsme přemýšleli, co se dá teda dělat. A kolo bylo vlastně jedna z mála věcí, která se v té šílené době dala dělat. A, ale vidíš, tak takhle jsem na tom nepřemýšlel, že, že se ti krev z hlavy dostane i na mno. Určitě, to pro mě je to možnost se potkat prostě s lidma za nějaký situace, která někdy může být až uh, uh, jako nepříjemná. Mm -hmm. uh, <laughs> Není to tak, že bychom úplně jako vyhledávali nějaký jako uh, krajní jako situace v tom, jak moc úsilí tomu věnuješ, ale je to, je to zkrátka dobrý, no, ti lidi od toho počítače jako jo. zjistí, že že opustit tu zónu svou komfortu je ve finále vlastně hrozně příjemný, no. Jo, já mám třeba v plánu jako tenhle rok určitě, já teda za prvý po Praze, teď v zimě ne, ne to jsem trošku vyměk na zimu, ale jinak se přesouvám jako na kole. Um, a určitě mám vlastně jako v plánu si projíždět republiku na kole a fotit, že to je pro mě způsob, jak se dostat do přírody. V, v Brně a... na Pelikové 5, hmm. každý pátek v pět. Práze. tě vítáme. A... <laughs> Možná budeš překvapený, jak, jak široká vlastně ta paleta těch, hmm. těch lidí, co, co tam prostě chodí a co si to oblíbili. No. Já jsem vlastně, no jak to mám takový ambivalentní vztah, um, protože já zároveň vnímám, že ta cyklistika uh, se právě dostává občas do takových jako fetiše toho, jak moc brutálně vymazlený a vydizor, vydizajnovaný to kolo jako je a jaký to je materiál a já se přiznám, že mě osobně to je vlastně trošku šumák, jo? že mě je úplně jedno, na jakém kole jedu, a že mě baví ten pohyb a, a jestli jedu jako na fixním kole, nebo jestli přehazuju, a mám já nevím, drapáky prostě. A já jsem teda taky vlastně se docela dlouho věnoval triálu cyklistickým mm -hmm. a v pubertě, že třeba tři, čtyři roky fakt, ale jako každý den. Tak to máš skvělý. <laughs> já skvělej jsem přes že jsem měl problémy s kolenama. Mm -hmm protože tam to je trošku náročnější u toho triálu, když na to jsem zapomněl, co jsem dělal. No teď jsem zapomněl, kam jsem tím směřoval. Jo, ještě Jak se jak ladí ty kola, no. Tak no. to tomu tak trošku patří, no. Jo. Ale, ale chápu, že, že, že to pro někoho může působit, až jako je tam samozřejmě nějaký sociální status, že lidi se boháknou, mm -hmm. koupí si drahý kolo a pak si dají na Instagram tu fotku s ty malorky, Jasně, tak to, to, tohle třeba se snažím aby, aby ten asfalt se, se, se jako snažil jako najít ty, ty komunikační kanály jako mm. i, jinak než, než, tím, že, že se voháknu do super trendy hader mm. a jdu na super trendy místo, což je právě třeba ta malorka, takže my třeba s tím mým kamarádem Štěpánem a Pachem, co děláme ten asfalt, tak my děláme i pobyty, mm. jako cyklistický, Vlastně nevím, jestli tomu říkat cyklisticky, že se občas stane, že třeba ani nevyrazíme na to kolo, když se nám nechce. A někde tam čumíme a, a do trávy a bavíme mm -hmm. se prostě s lidmi. A, a snažíme se právě hm, zase odkrývat lokality, které třeba nejsou známy a podobně. Takže takhle třeba jezdíme po pomezí, česko polský Rychlebské hory, nevím, jestli znáš. Mm -mm. Nikde ani živáček, no. krásný prostě druhý, třetí plán krajiny, silnice úžasný, nikde nikdo a, a fakt, fakt bohužel u nás ta cyklistika, zvlášť silniční, je spojená s tím stresem, no. který na těch silnicích u nás je. No. A, takže je fakt dobrý. A, když jsme teda takhle zaborusili do cyklistiky, no, což jsem to samozřejmě děl. rád je dobrý vědět, kdy a kam vyrazit, jinak se z toho stane nejhorší sport na světě, který bych jo. nikdy nechtěl vlastně, když jsem o tom přemýšlel, jestli můj syn bude dělat silniční cyklistiku, tak, tak, si říkám snad, že doufám, že ne. Moje žena teda říká, že jen to zapomenu, když jezdíme každý den do školky na kole a ze školky a, a všude doma vysí kola, že se to jo. asi nestane, ale třeba mu se to nějak sprotiví. No takže kromě toho, že závodní silniční cyklistika je nejtvrdší sport, nejdrsnější, nejhorší na světě, aniž to tak samozřejmě nevypadá jako na první pohled, když vidí někdo ho, kluka s ohlenýma nohama a uh -huh. s vlasama a nagerovanýma tak si řekne, co to jako je za, za věc, ale doporučuji na Netflixu šest dílů, myslím, to má Tour de France, uh -huh. bezpříkazní český titul distribuční. Tak myslím, že z těch pár jako minut se dá pochopit, jak strašně jako těžký, drsný, krutej jako sport to je. No. Takže u nás ta silniční cyklistika bohužel nemá to zázemí, nemá tu kulturu. Řidiči reagují, mm. že seš tam navíc na ty silnici. Mm. <laughs> silniční blaho. <laughs> Zatímco když jedeš do toho Španělska, Itálie, Francie, tak mm. jsi jsi Bůh, který no. má před sebou kopec, jsi tam prostě v plavkách, je nahoře hmm. 5 stupňů, máš hmm. hlad, bolí tě záda, no, <laughs> takže ti uvolní prostě celý, celý průh a ještě ti poplácají, ukážou ti, hmm. a jako, že jsi dobrý. No. Tak. Hele a já vlastně tím, že jsem si všiml, že ten Cycling Lab vlastně mm -hmm. A, že to máš jako podchycený hodně, že tam máte třeba kávové šálky jako s brandingem, mm -hmm. tak věci a že a, jsem narazil, jakoby na, když byl někde popis třeba toho, jako, kdo jsi jako šéf-redaktor, takže mm -hmm. tam bylo k tomu přidáno propagátor vizuální čistoty mm -hmm. a, a že vlastně vidím, že to je jakoby něco, co tě láká, ten jako a taková ta přesnost designová jako čistá. Ono i to Japonsko v tom je hmm. vlastně jako svůdný. Hmm. A já to taky mám rád. A zároveň jako vnímám, že to může být svazující vlastně ta přesnost, přísnost vlastně toho designu v něčem. A ty si mluvil ještě o tom, než jsme začali nahrávat, že by tě třeba zajímala koncepční fotka. Hmm. nějaký projekt jako koncepční, který já vlastně si... Hmm, já si to osobně jako spojuju právě s takovou, s takovým jako důrazem na racionalitu, který, kterou vnímám i v tom čistém designu. Hmm. Že to je jako ultrafunkční vlastně věc a vytrácí se z toho z mého pohledu nějaká jako hmm, spontaneita, třeba. Tak mě zajímá, jestli to ještě vlastně takhle jako máš, protože třeba u toho časopisu foto já mám pocit, když jsem včera byl na té přednášce hmm. nebo projekci tu tak to bylo o lidech, který um, brali herák mm -hmm. a že to není věc, která jako je vizuálně takhle intenzivně jako čistá a že mm -hmm. i třeba v tom čísle, když jsem koukal, tak jsem mm -hmm. mi přišlo, že už je trošku divočejší vlastně mm -hmm. v něčem. Mm -hmm. Tak jestli se ti to nějak mění a jak, jak to máš? No, mění se mě to, o, je hrozně fajn to slyšet od tebe, mm. to zrcadlo. Já samozřejmě s tím mám jako šílený problém, pro mě ta ta dokumentární fotka, kterou vlastně dělám, je je vždycky jako nějaký výsek, a, a já, já jsem sopen jako z toho obrazu odstranit úplně všechno, protože mě tam hmm. deset prostě vadí. Jo. A myslím si, že tady tím a vlastně to studio, kde jsem vlastně přišel jako nepolíbený fotkou, mě nějakým způsobem formovalo. Ta Pavská škola má jaký, takový nějaký možná mantinel, jak na to nahlížet, mm -hmm. na tu fotografickou vizualitu, takže si to uvědomuju moc dobře, že vlastně to může z toho časopisu být cítit a je to vlastně věc, která i se diskutuje vlastně v té naší redakci, kde, kde pro mě naprosto zásadní je Martina Grmolenská, která nám vlastně teďka hodně, hodně pomáhá redakčně má tam vždycky ten úvodní text a zastřeší to nějaký to téma. Takže s tou uh, hodně diskutujeme vlastně, protože jedna věc je uh, zhodnout se na autorovi, mm -hmm. a druhá věc je potom ten samotný výsledný edit uh, do toho časopisu, uh, což si mal důvědomuje, ale, ale uh, i na těch šesti, osmi fotkách, což je vlastně... Hrozně malý prostor, ve mm -hmm. že jsi fotograf hotový, fotíš prostě celý život, máš portfolio, tak uh, David Gaberle, když ho vyberu já, mm -hmm. bude úplně jiný David Gaberle, nebo neříkám úplně, ale bude ho dosti jiný, než když ho vybere třeba Martina Grmolenská. Mm -hmm. Takže si to uvědomu, tady, tohle, tady to mý postižení, mm -hmm. uh, profesní a možná i to i to akademický, takže se snažím jako do toho dostat jiný oči. Vždycky říkám, ale tohle pro mě jako důležité, aby, aby proto i vlastně někdy úplně tak dogmaticky nepřipravu ten článek pro toho grafika, ne, neřeknu mu, hele, tady tahle fotka má hmm. to otvírat, tahle má být na dvou stranu, tyhle dvě mají hmm. být spolu a občas tam, když cítím, že ten autor je takový, že se dá uchopit jinak, tak tam dám prostor tomu grafikovi, hmm. vlastně tak dám prostor tomu patronovi článku, tomu editorovi, který dělá ten rozhovor, Samozřejmě, že potom nějakým způsobem já mám představu, co by to foto mělo prezentovat, takže asi to vždycky nějakým způsobem bude to mážlivá. Mm. Ale, ale, jo, no, je to, je, to, je to hrozně důležité tam vlastně pustit k tomu někoho, někoho dalšího, aby to jako neustrnulo. A právě třeba, právě třeba to Verum Foto nebo Tom Rechtáček, to byl autor, mm. se kterým přišla Martina Grbalenská. I když tohle je zrovna, zrovna příklad, kdy kdy to je ta, pro mě ta živá fotka, které, která tam by to místo měla mít, si myslím, to magazín. A no. Já to vnímám právě, že mm. jakoby um, jsou tam takové dvě um, jako protichůdné tendence, že na jednu stranu tě uh, to bezprostřední zprostředkování, mm. že to řeknu, jako přitahuje, že to je živý, že jo? ale za, na druhou stranu jakoby Uh, tam je snaha o tu čistotu mm -hmm. a o to se někdy mm -hmm. mlátí, mm -hmm. tak ale já chápu, že je jako, uh, asi zajímavý i hledat způsob, jak to... Mm – -hmm. Může se to mlátit, může se to doplňovat, Jasně. může to být kontrast. Jo. Vím, že třeba uh, každý to fakt vidí úplně jinak, mm, že no, jsme každý jiná, jiný, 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 jiná jednotka počítačová. Takže vidím, že třeba Richard, když dává fotky na dvou stranu, tak on spíše hledá nějakou podobnost. Počkej jsi říkal teď, že jsme každý jiná počítačová jednotka. On hledá podobnost, tvarová, tvarovou nějakou v těch fotkách, námětovou, tam jsou zvířátka, tak tam dá dvě zvířátka. Mm -hmm. A já si zase myslím, že třeba ten prostor ty dvou strany je hrozně zajímavý v tom časopisu, to je vlastně taková stěžení věc. Mm -hmm. Že najednou ta fotka, která je nějakým způsobem vyfocená jako solitér mm -hmm. a s tou druhou podobně jako dobrý film dobrý dokument, teprve rozvine tu myšlenku, takže ta druhou strana je jako stěžení věc. Jo. Jo. To, to je vlastně to, je vlastně to té sazby. Mm -hmm. To, jak, jakým způsobem fungují ty fotky dvě, tři, čtyři, pět na ty dvou straně. No. A mě zase jako hrozně baví tam baví mě třeba míchat barv, barvu černobílou fotku mm -hmm. v rámci ty dvou strany. mě tam vlastně dávat věci, které by k sobě třeba vůbec jako jít. Ale možná tam pořád je, pořád je ta čistota. No, ale myslím, že jsme teďka přesně tady to téma a, otevřeli v časopisu a, a dokonce jsme udělali rubriku, mm -hmm. kterou tam kterou už máme dlouho, je to rubrika Talent, která vlastně ukazuje autory, kteří třeba ještě nikde nepublikovali, nevystavovali, neměli knížku. A tu rubriku Talent teďka vede Natálie Hofmanová, která vlastně se svým přítelem založila fotografický kroužek, klub, jmenuje se to Cvak. Mm -hmm. Zaregistroval jsem. Oni se vlastně schází, donesou si vytěštěné fotky na, papíř, na papíře, což si myslím, mm -hmm. že samo o sobě je důležitý. No a tam je ta myšlenka a ten koncept jako jasně daný v tom, že ta rubrika vzniká pod jejich palcem. To znamená, znamená, oni vybírají autora. Cvak vybírá prostě. Cvak vybírá autora, jasně. Cvak vybere fotky. Mm -hmm. Takže jo. já se podívám na ty fotky řeknu třeba, tohle bych neotiskl, ale mm -hmm. je to ten důležitý Respektuju, moment. Respektuju, že. Jasně. to jako šéf redaktora si prostě musíš, jako, ale že to je, je schopnost, ta že Je otázka, nakolik na ten časopis jako být dřet pohromadě mm -hmm. nějak no, nakolik ho rozbíjet. Já To je <laughs> asi hledání takový nekonečný, já si to představit. No a ještě se na konci bych teď rád vrátil uh, k tomu, že mám otázku na ten časopis, který jsi vlastně říkal, že připravujete. Mm -hmm. uh, prozradíš jméno? Jestli už ho máš teda. No tak my se v motáme, uh, jak jsme v uh, Brně na té ulici Pelikova 5 mm -hmm. a právě i to vychází z té estetiky toho japonského Keirinu zase, i mm -hmm. tam ti závodníci mají dresy, na kterých nemají žádný značky výrobců, stavební Nezbyt. a podobně, ale a jo, jo. mají tam jenom to číslo. fakt, každý má na sobě prostě na trenkách, na dresu, na helmě, má jedno číslko. sláně se podívej na fotku z japonského je to nádherný. Každý člověk má jednu baru a jedno číslo. Takže my se tam otáme kolem té pětky, no. takže, takže Five hmm. Mac. Jo. Aha. A můžeme pak spolu si ještě o tom. A faj. Si... počkej, kolem pětky se motáte, proč? Uh, adresa Pelikova 5. Jo, jasně. Aha. Nic, nic světa jo. Brný, jo. prostě pětka. A no. uh -huh. uh, můžu ti ukázat nějaký, nějaký výstupy z toho. Jo. Samozřejmě uh, to vzniká. A uh -huh. uh, uh, asi už teďka nepůjdu jako do banky si počít na to peníze, spíš bych chtěl. Uh -huh. uh, nějaký inzerenty, kteří už do toho půjdou s tím, že tam budou mít nějaký prostor a uh -huh. uh, zkusím to takhle, no právě jakože, když se řekne zdravý lifestyle, mm -hmm. a, tak i to slovíčko lifestyle vlastně je takový, že to je jako design, že, mm -hmm. že to je takový hladký mm -hmm. slovo, um, a, že zdravý život, třeba mm -hmm. má jinou konotaci mm -hmm. než lifestyle. Um, tak jsem si pod tím představil, um, bych to řekl, až jako robotický, nějakou jako přesnou věc že teď, když si řekl třeba Five Mac, tak jsem si přestal prostě černý časopis s pětkou, mm. která je lesklá jako na obálce. Mm. Uh, tak jestli to tak je, nebo uh, vlastně jakou to má jako koncepci, protože chápu, že to ne, je prostě ne, jenom ne. jako moje přestřená představa teďko. Možná, možná to slovo lifestyle je, je fakt už tak jako zabarvený. Mm. Jako co do zkušenosti, že možná se k tomu úplně tak nehodí, jenom jsem jako bych chtěl říct, že to nemá být časopis o cyklistice. Má to být o testování jo nějakého gíru, nějakých kol a podobně. Má to být časopis, který reflektuje prostě život, to, co máme my tady rádi, s kým se scházíme a podobně. Takže ten samotný koncept obsahový je v nějakém procesu. Mm -hmm. Řešil jsem to teďka se svým kamarádem Robinem Fisherem a zhodli jsme se na tom, že, že, vlastně tam musí být ten člověk z toho, z toho cítit. Mm -hmm. musí tam to být... může jako mě to vzmět, zrovna zní, že to může být i komerčně docela zajímavá věc, když se najdou jako prostředky. Ale že to mě zní, že na rozdíl od fotky, která mm. chápu, že musí být dotovaná, takže tohle je něco, co by asi teoreticky mohlo být jako... No tam je problém, že se bavíme o tom printu, no, což jako o sobě najednou prostě ten print, když si vymyslíš cokoliv a nevím, nahráváš hudbu a, a potom už prostě ten, ten krok v momentě, kdy to máš mm není takový, jako jít do té tiskárny a, a položit tam prostě na stůl těch, těch 100 litrů prostě za, ten, za ten papír, no. Jo. Hm. No, tak jsem zvědavej <laughs> na časopis to... teda. A... Jo, tak je to, člověk potřebuje mít před sebou něco, no, jasně, no. Na co se těší, co jo. může nějakým způsobem jako posunout, změnit. A mě právě hrozně vadí, že takový žádný časopis, který by si koupil jako v češtině, mm -hmm. v Česku není, jo, že. Jo. Že samozřejmě tady jsou ty lifestyle časopisy, Esquire, a Dolčevitá a podobně, ale, ale ten materiál, který si skutečně přečteš, mm -hmm. tam toho jako moc není. Takže tomu bych tady chtěl dát prostor, no. dobré reportáži. Tak se říká, Mám že to je nejzdravější motivace, když vytváříš to, co ti chybí v společnosti. Že, že těch lidí, kteří tady dělají něco zajímavého, je hrozně moc mm -hmm. jo, v, tom, v tom, kde se pohybují. Jo. Ať už je to právě jako nějaký průmyslový design, ať už je to hmm. architektura, e, fotka. Jo. I ta fotka samozřejmě tam může mít jako Já jsem si velký říkal, že místo. tam je prostor pro umění určitě v tom. Takže nevím, tak to asi má každý e, tu snahu něco, něco zlepšit, něco změnit, e, nějakým způsobem se tady na něčem podílet, než, než to tady za, za, zavřeš ten krám a <laughs> jdeš, jdeš do toho hrobu. E, tak jo, já ti moc krát děkuju. Jsem zvedavý. Já ti, děkuju, já ti děkuji za pozvání, jsem rád jsme se viděli po třech, čtyřech letech. Třeba no. A, <laughs> jo. Tak to... se ti daří ve fotce a hudbě. Díky. Já děkuji. Čau. Čau, čau.